Pro jednopodlažní bungálov v Hranicích jsme s investorem zvolili prémiovou krytinu Tondach Condition 12 v černé ngobě, která nabízí nejen špičkovou odolnost, ale i elegantní vzhled. Střecha o celkových rozměrech 473 m2 byla položena na konstrukci příhradových vazníků. Tato varianta vyniká svou flexibilitou, stabilitou a pevností. Díky tomu se můžete spolehnout, že vaše střecha bude stát pevně, ať už se počasí rozhodne pro cokoliv. Navzdory rozmarům počasí jsme celou realizaci zvládli přesně podle plánu za pouhé 3 týdny. Vždy dbáme na kvalitu, detaily a dodržení termínů. Chcete střechu, která vás ochrání za každého počasí? Obraťte se na nás.